jsme zástupci redakční rady nově vznikajícího časopisu School City, a to v rámci projektu Nové metody a přístupy ve škole Dírec nad Diobramou. Chceme vás informovat o umístění boxu na vaše otázky, který naleznete na vstupní hale školy. Své dotazy, které do něj vložíte, se pokusíme zodpovědět právě v tomto časopise. Otázky a případné náměty týkající se dění v naší škole si prosím podepisujte. Na anonymní otázky neodpovíme. Velice se těšíme na spolupráci a přejeme vám příjemný den. Za redakční tým časopisu School City Barbara Uchytilová a Tereza Musilová.